Měsíc utekl. Radžniše zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Dafeciel. Agachas Dafeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moc všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pícha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
Celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo, já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí vodnáři, narození od 13. února do 8. března. Pojďme se podívat na váš prosinec. Je tady hodně sexu. A zvlášť je tu hodně sexu ve smyslu manželský pár si k sobě přizve ženu nebo dvě ženy. Nebo manželský pár si přizve jednu ženu. Je tu chráněný sex, který je tam zohledněno zdraví. Ale je vidět, že v té posteli je prostě spolu víc lidí.
Někdo si tam cítí trošku vyřazený ze hry, je to asi ten, který má trošku větší odpovědnost za to, aby byli všichni potom jako v uvozovkách uspokojeni, jako aby neodešli s blbým pocitem. Ale když se na to jako ladím, tak tam cítím rozhodně 3 nebo 4 lidi. Jo? Je to hodně jako pornografické, ale necítím to jako špinavé, jako necítím to jako ve smyslu jako negativní energie. Mně přijde, že si to tady všichni jako zúčastnění užívají a že to je takový pěkný točo. Samozřejmě pokud tam je někdo, kdo není sezdaný na druhé straně, tak to může představovat naopak přizvání do takové situace, nebo že se do takové situace prostě dostanu. Jo? A není to de facto jakoby v mých silách. Je vidět hodně komunikace ohledně toho. Jo? Je tu hodně jako psaní SMSek. A na druhou stranu, když se na to jako ještě podívám z hlediska toho člověčenství, tak mi to dává pocit takového jako uspokojení ve smyslu, že jsem jako přitažlivý, že někoho přitahuju. Jo, a je tady i touha se trošičku víc jako zkrášlit pro to. To, co mě tu ale chodí u toho partnerského vztahu, u těch dvou lidí, tak je tu cítit jakási rozmrzelost v tom vztahu, která je ne jakoby příčinou, proč to ty dva jdou zkusit, tam si myslím, že je jako nadšení, ale pak tam je jako energie, že ten druhý si to snad užíval víc, než ten, který má najednou ty pochybnosti a který je rozmrzelý a jde jakoby stranou. Jo, je to o tom, že tady je skutečně jeden vyřazený ze hry a ten se necítí úplně jako v pořádku. Spíš to ale vnímám, protože je to tu takhle křížené tím SM mečů, že to je muž, jo, který z toho odchází jako rozladěný. Že si najednou třeba koutkem oka povšimnul, že žena je uspokojená mnohem víc tím jiným partnerem třeba. A nebo tou ženou, jo, to už je jedno. Takže je jako velmi zajímavé, že to hovoří jenom o sexu. Ale je docela dost možné, mi tam chodí, že to někdo bude řešit pak celý měsíc. A taky to nemusí být jednorázová záležitost. Jo? Může to být třeba, že to pozvání tam je jako častější. A zajímavé ještě je, že vlastně uvnitř vašeho nefritového trůnu je kolo štěstí, které se vlastně jakoby točí. A ten pan Rohlíček je přichycený za tu bambulku a on dělá jakože se točí a motá se mu z toho šiška, že vám se asi velmi těžko bude jako sedět v tom nefritovém trůnu. A jako kdybyste si na něj sedli špatně. A což teď, když říkám, tak mě ještě zavání dvojsmyslem, jako sednout si na mužský út špatně může přinést někomu bolest. A mi chodí. A nicméně, když se vrátím k tomu nefritovému trůnu, tak vlastně v tom kole štěstí my máme symbol neuskutečnění z grožňanského mystéria. Je možné, že někdo tu bude potom sabotovat, jo, další jako setkání. Nebo tu můžou být napnuté všechny síly k tomu, aby se to uskutečnilo a naopak se mi nebude dařit to uskutečnit. Ale cítím, že tam je jako energie pro, jakože to tam je důležité. Samo sebou se to tady neukazuje. Jo? Tady to nějaký důvod má. Vyloženě páže holí ještě mi tady asociuje jako sexuální pomůcku, jakože nějaké dildo nebo něco, které má větší velikost
A když se vrátím k tomu nasednutí, může tady být jako pozor. Jako pozor, respektuj svou hranici. Jako nenech se vtáhnout do něčeho, co v čem ti nebude dobře. Na druhou stranu může to být ještě třeba sexuální partner s větším pohlavním údem. Jo, že to může být, že jsem nic takového do té doby nezažila. Mi tam chodí. Hodně jako sexuální energie je v tom výkladu. A je tam taky hodně spánku. Jakože hodně únavy jinak. Když se cítíš nejistě, uvědom si za sebou své předky. Vnímej jejich podporu. Chce to víc uzemnit. Lítáš a pak nemáš hlavu jasnou. Někdy je třeba opřít se, když jsi sám. Spoj se s matkou zemí. No, to může odkazovat k tomu, že ten pan rohlíček tady lítá, jako uchycený tou bambulkou, to znamená, není jako spojený sám se sebou, s matkou zemí a lítá de facto. Ta nejistota se může odrážet, nebo se odráží tady v těch kartách. A pak, když jsem četl tu kartu, tak mi to ještě chodilo pozor na sexuální přípravky. Poprs, kamagra, a pozor, abyste se nedostali jako k hemsexu, nebo jo, že tam je jako vyloženě takové jakoby varování před tím lítáním, jo, protože když čteme tu kartu zlatého kartopádu, tak to je jako kdyby to, co se děje, je sice plánované, ale já můžu ztratit úsudek v danou chvíli. Takže já bych měl tyhle věci ohledně přípravků mít vyjasněné a mít tam jasno. Tohle jo, tohle ne. A tadyhle jakoby varování před tím jako přebráním. Jo. Že tady máme pořád i tu ochranu. Jo, tak jako kondom dobrý, ale co když už tam bude potřeba i něco jiného? Jako třeba PrEP, jo? Proti HIV, preexpoziční profilaxe. Nebo co když tam bude potřeba naopak post? V téhle kartě ještě cítím tady potřebu jako se tulit. A tadyhle je jako kdyby odvrácená přitažlivost. To je hodně zajímavý v téhle kombinaci, že mě přitahuje něco, co mě normálně jako nepřitahuje. Takže tadyhle by se dalo říct, že to je pomalu takovej hippie večírek ze 70. let, ale který je doplněný o rekreační drogy. A nemusí být, může být. A o pomůcky nemusí být, může být. Jo, je tady hodně jakoby těch variací. A řekněme, sviťte si svou moudrostí, jo, jako ten poustevník. Ještě mě ten poustevník odkazuje jako k nějakým milostným hrátkám ve vodě. Jo, že může něco vzniknout velmi spontánně, třeba ve vířivce. Takhle. Takhle vyjevily karty. A váš nefritový trůn? No, možná nemáte jít teď do energie uskutečnění čehosi. Něco může zůstat neuskutečněné, ať je to cokoliv. Já se budu těšit příště. Pa, pa.